Nova uvádí. Viditelné komando 2. Pan Brown? Jo, Brown. Co si přejete? Prý pomáháte lidem. Četla jsem inzerát a chci si najmout váš tým. Ústředí SOS. Jsem tady, co je? Asi máme kšeft, kamaráde. Hunter a Roy to zrovna probírají s tou paní. Soutý svěřil dcerku do péče, ale manžel ji unesl. Proč nezavolá policajt? Je to prej nějaký bohatý mezinárodní obchodník. A zmizel s ní do Rakouska. Jeho zajímají jen obchody. Lily mi vzal jen proto, aby mě potrestal za to, že jsem od něj odešla. Armanda Beringera nikdo beztrestně neopustí. Lauro, tak tohle je náš společník Mike McBride. Majku, paní Beringerová. Dobrý den. Dobrý. Její bejvalej muž se předvedl. Derek mi něco říkal. Máte dceřinu fotografii? Ano, je ve spisu. Ah, moc hezká holka. A tohle je její méďa. Kolik jí je? 6,5. Ah, v tomhle věku jsou tak sladké. Máte děti? Jo, teď je v pubertě. Letí to. Žije s otcem. A vy máte rodinu? Pokud tak můžete nazvat tyhle příšery, tak jo. Jo. Slyšela jsem, jak jste zachránili chlapce, co byl rukojmí z naftařské společnosti. Vím, že si účtujete náklady a cestovné. Už nemám moc peněz. Vyhodila jsem je za právníky, když jsem se snažila postupovat podle práva, ale... Lauro, tím se netrapte. To nějak... uděláme. Musíme s vámi ještě natočit videonahrávku a je to vše.
Nebude to lehký. Žije v pevnosti v Alpách. Má stráže, bezpečnostní systém. Majku? Promiň, co? Jo. V Rakousku je touhle dobou prej krásně. Ten dobrák Armand pořádá ve svý horský chatě slezinu. Co kdybychom se taky pozvali? Grásburg, Rakousko. Měj a ukaž sousedům, jak moc miluješ tatínka. Co jsem ti řekl? Říkal se, že to bude s námi maminka, ale není tady. Nemá na nás teď čas, snad přijede na Vánoce. Uzměv. Já chci jít domů. Teď jsi doma tady. Tak se uklidni. A konečně se usměj. Necháme ujít. A co obraz, Roji? Nádherný. Hlavně dobře zaber konečnou lanovky a rozmístění stráží, jo? Jde nám u vaše naprosté bezpečí. Jsem ráda, že to jste. Thank you.
chytrý. Zrovna teď se přestaneš soustředit. Nezlob se. Neomlouvej se a dávej bacha. Omluvil jsem se. Tak jo, dobře. Ale měli bychom se věnovat spíš práci, co nás čeká. Pokračujte do horské boudy, madam. Šampaňské? Dík. Jeden, dva, tři stráže v přízemí. No ne, je tohle možný? Tam nahoře se slaví o 106 a já vám tu musím spravovat karuselu. Brozole udělal řadu variací, ale tahle je poprvé. Jistě nemůžu je zkoušet všechny, ale uvažoval jsem o tom. Na zdraví, dámy. Ti dobří jsou vždycky ženatí. On není ženatý, ale musíte do fronty, drahá. Ale má dceru. To má. Moc hezkou. A jistě i rozmazlenou. Je rozvedený. Nikde ji tu nevidím. Ta bude v pokoji. To je chůva. Omluvte mě. Roji, našla jsem chůvu. Jo? Moc hezký kus. Dámy a pánové, dovolte prosím, na dnešní odpoledne jsem pro vás připravil malé překvapení a doufám, že se vám bude líbit. Kom? Pardon. Přejete si? Co je? Nic. Pojďte se posadit. Díky. Nemá
vám mám donést led? Oh, ne, díky, asi jsem to přehnala s šampaňským. Jen si chvilku odpočinu, nemusíte tu být se mnou. Promiňte, to je jen pro členy rodiny. Musíte jít jinam. Oh, dobře, půjdu. Vysvětlování není čas, ale tihle lidé jsou mý přátelé. Ahoj! Odvezou tě zase domů. Hezky s nimi běž a ničeho se neboj. Miluji tě a těším se na tebe. Tak jo. Čeká nás malé dobrodružství. Převlékni se, ano? Jasně. To čistý. Tak. Držíš? Onem zmiz. Was machen Sie hier? Kde je Lily? Hunt, dobrý. Roy, co je s Hunter? Měla být hned za mnou. Majku, taky máš jenom šum? Tak to někdo zřejmě dostává do těch. Jdu pro ní. Ne, ty odveď tu malou. Já tam jdu. Ne!
Armán je ale divoch. Jdu pro Hunt. Unášej to dítě! Tam! Tam! Honem! Honem! Běž! Jeď, dožeru vás. Dejte to vědět dolů, honem! Dělejte ven! Raus! Raus! Nemají kam zmizet. Dobrý. Děláš, už jsem ho skoro měl. A nemůžeme to probrat jindy.
proč se tak namáhají, kam můžou jít? Kloužu! Teď ať v dolní stanici přepnou stráže lanovku na ruční řízení, aby ji nemohli zastavit. A máme je. Jsou z dosahu. Tomáš, tady Méďa měl o tebe strach. Jedem? Vážení, musíme dodržet časový rozvrh. Už bych ji neviděla. Sjezdil by s ní celý svět, abych se k ní nedostala. Teď už vám dá pokoj. Zůstane v Evropě. Únos je zločin, i když je to jeho dcera. Ani nevím, jak vám poděkovat. Teď jste to udělala. Buď hodná, holka. Děkuju. Díky. Není zač. Díky. No, to nic. Ahoj, papa. Pojď, Lily, jdem domů. Tomáš. Když zrovna neděláme pro vládu nebo tak, je docela fajn, že můžem pomoct někomu normálnímu. No jo, klasika. Dobrý zprávy i špatný. Špatný? Nechci, šéfe. Hele, víš, že nesnáším, když mi tak říkáš. Tak proč mi pořád říkáš, šéfe? Jsme parťáci. Parťáci? Parťáci. Tak jo. Hlavně jsem vám chtěl říct, že nám ta paní za to zaplatila 2500, to nám pokryje tak náklady, ale nic víc. Vy nechcete slyšet špatné zprávy, budiš, ale nedávejte vinu poslovi. Buď budeme pracovat skutečně za peníze, anebo se musíme vrátit. Hej, kam jdeš, nikam neodcházej. Kdykoliv chci mluvit o penězích, tak prostě zmizíš. Ty jsi přes prachy. Někdo to dělat musí. Neštvete mě. Nejsme v armádě, jen se koukněte, jaký má Derek neupravený vlasy, to je hrůza. Neupravený? Ženský to žerou, dostávám pití za polovic. No jasně. Co říkáš, šéfe? Hej, hej, hej!
Snažím se vám vysvětlit, že jsou z nás civilové, musíme platit nájem a zdravotní pojištění. A řeknu vám, i takový penzijní spoření by neškodilo. Budiš, potřebujeme kšeft. Ale nemůžeme se chvíli radovat, že jsme Lily dostali dolů. Z toho jsem se radoval hned, jak jsme dosedli na americkou půdu, ale teď chci platit nájem, je to jasný? Roji. Co? Podívej. No jo, je hledanej, no a co? Ne, koukni se a řekni mi, kdo to je. Ty oči. Znáš ho? Hele, trčel jsem 10 hodin v letadle, tak mi řekni, o co jde. To je Sarkisie. Blbost, Majku. To ne. To není on. Tady se jmenuje Reynolds. Nic moc. Odměna 15 000. To za to nestojí. Tak nic. Ne. Počkejte, ten oběžník se tu válí už několik měsíců. Nejdřív jsem to nepoznal, ale... Protože není co, Majku? V noci jsem se z toho budil. A viděl jsem ten obličej. Mělo to důvod. No tak. Sarkis jen nežije. Je mrtvej, mrtvej. Koukni se. Žije. Ne, ty se koukni. Jak by to bylo možný? Vždyť se mu v nejmenším nepodobá. Šel na plastiku. Dobře, takže sehrál vlastní smrt a pak si nechal předělat fasádu. A pak se spojil s kým? Ten známý společník Hamid Jamal. Dáhne to s šestákovým teroristou? Majku, vždyť Sarkis jen si tykal se Sadámem. Tohle nemůže být on, vždyť je mrtvej. Normálně mrtvej. Uvidíme. Ty, Majku! Tak dobře. No, asi jsme už všichni přetažený a měli bychom se jít vyspat. Amen. Co je zač ten Sarkisien? Vědec a obchodník se zbraněmi. Dal se Sadámovi chemický zbraně použitý v zálivu. Pentagon se o tom zas moc nešíří, ale bylo to fakt hodně zlý. Někteří kluci to ošklivě odnesli. Jo, a byli z Majkova týmu. Jo, bylo to tvrdý. Pořád ho to deptá. Majku. Nechci o tom mluvit. Roy mi to všechno řekl. Byla to hrůza. Měli jsme osvobodit pozorovatele OSN. Roy a Derek se svými muži pronásledovali královské gardy do pouště a moje jednotka musela dobít tábor. Vyslal jsem kluky prostříhat ostatní drát a měli najít miny. Najednou jsem ho uslyšel. Nad náma vybuchl granát a všude lítali střepy. Nic podobného jsme v životě neviděli. Byla to kazetová puma. A všude lítali kapsle s plynem. Podařilo se mi nasadit včas masku, ale kluci trčeli v drátech a byli proti tomu bezmocní. Viděl jsem už hodně, ale tohle nikdy. Nemohl si nic dělat. Ale ano, mohl. Šel jsem po tom, kdo ten plyn vyrobil. Obchodník se smrtí. Tak Sarkisienovi říkali. Byl jsem mu v patách v Maroku, ale pak jsem ho našel až na kurdské základně. Díval jsem se mu do očí, někdo mě chytil ze zadu a strhl mi masku.
pálilo mě na plicích. Nemohl jsem dýchat. Nic jsem neviděl. Kdyby tam nebyl Roy, tak bych umřel. Jenže obchodník se smrtí mi utekl. Podruhý se to už nestane. Budova 12, obvod 7, federální budova. Jsme tu dobře? Zase ho někam převeleli. Trestají ho za to, že nám pomohl na ďábelském ostrově. To je možný, ale spíš bych řekl, že z něj všichni šílí. Dal nam zadarmo věcí. Třeba tu kameru, zabudovanou v náhrdelníku. Když jde o Power, se věci zadarmo těstuje jej moc. Jo, tak tudy. Pardon. D7. Ach jo, snad je to tady. Ahoj, pojďte, co jsem vám přihrál, tu mini ponorku jsem vás neviděl. Moc rád vás vidím, je to vážně bezva. Pojďte mě obejmout, pojďte. Zdánek. Pán, viď? Jo, jasně, hned to odemknu. Rád vás vidím, pojďte. To je bezva. Běžte dál. Zdržíte se chvilku, ne? Pěkný. Jo, Andy, máš tu soukromí. Myslíš si, že tu zapadám prachem? Že mě udrží někde stranou, jenomže to si jenom myslí. Vzpírat se nadřízeným je cesta k velikosti. Ale už za tím stolem začínám trochu šílet. I když na druhou stranu všechno vím jako první. Přečtu si poznávací značku na jiném kontinentě. Když se v Bahrajnu uprdne terorista, já to slyším. To se máš. Jo, dali ti sem prvotřídní elektroniku. Oni? Tohle kdysi bývala psychiatrická laboratoř. Nejspíš proto, odsud vede tunel přímo do Pentagonu. Jak zruší kancelář, tak si přilepším. Jsem jako fantom budovy. Vůbec netuší, že mám všechno jako první. Sarkisian je tam. Co, Mike? Nic moc. Tahle věc ho pronásleduje. Znáš přece ty jeho instinkty, ale někdy se skutečně fakt trefí. Tentokrát ne. Sarkisian nežije. Je to jisté? No naprosto. Máte sebou fotku toho vašeho Reynoldse? Jo. Znáš ten příběh? Jasně. No. Utekl ze Sýrie na lodi s chemikáliemi. U Kréty se dostala do bouře, vypukl požár a prásk. Pokud ale vím, tak tělo nikdy nenašli, viď? No, výbuch chemikálií, požár, žraloci, proudy, co by z něj mohlo zbýt? Generál Santa Ana, kdyby měl krokyt, u Alama dvě protitankové střely, mohl to tenkrát ještě vyhrát.
na mě. Stejná stavba, stejný etnický původ i tělesná konstrukce. Jo. Jo, ale takhle vypadá i můj bratranec. Hele, necháš si udělat plastiku. Jaká je šance, že se ti povede sehrát i vlastní smrt? Když tě hledají všechny zpravodajské služby na světě? Nulová. Nikdy nesmíš zapomínat, co byl ten chlap zač. Ten plyn, kterým se Mike málem otrávil, zkoušel na civilistech a na dětech v uprchlických táborech. Byl to prostě šílenec. Půlka světa chtěla dostat jeho hlavu. Díky, Andy. Je to škoda. Kolik je odměna za toho Reynoldse? 15 tisíc? Kdyby to byl Sarkisian, bylo by to víc. Já jenom říkám, rozumíte, jenom říkám, kdyby byl ten šmejd přece jenom naživu, je na něj vypsáno $1,000,000. Andy, kam jdeš? S vámi, promluvit se s Mikem. Oh, nemusíš, to je soukromá věc, díky. Ne, počkejte na mě, dneska máte kliku. Ani si nevšimnou, že jsem pryč. Ahoj. Konečně. Hledal jsem to tu celých 45 minut. A Mike se tady ztratil? Není s vámi? Měl být s tebou. Asi vím, kde je. Povstalecká základna Janba al-Bayr, Saúdská Arábie. Žádný blbus. Vzdejte se. Ani hnou. Chci si promluvit s Jamalem. Milost, prosím.
Ne, ne, je to nejmodernější a teď vlastně nejničivější zbraň současnosti. To si můžeš vyzkoušet sám. To říkáš vždycky. Proč mi nevěříš? Proč bych měl věřit teroristovi? Protože máme stejný cíl i nepřítele. Zaručuješ mi, že ten systém nejde vyprout, jakmile zadám odpalovací kód? Zaručuji. Jasně. Jinak chci vrátit peníze. Vrátit peníze? Vždyť je to umělecký dílo, můžeš mi věřit. Jestli lžeš, ty mrňavé šmejde, tak uvidíš, tak jsou prchy. Tomu říkám pravej chlap. Pes jsem zbudil. Kde se ty tady bereš? A zrovna tady. Po tom srdečném setkání u Kurdů jsem si říkal, že si tě ještě musím najít. Ale měl jsem moc práce. Ještě tuhle tvář bych si normálně nevybral, ale Brad Pitt jim zrovna došel. Nejhorší byly otisky. Zkoušel jsem si je dát odstranit. Ale ta kyselina bolela. Až moc bolela. A přitom jsem myslel na tebe. Ale co pak? Spolknu si jazyk. Tady Jamal ti ho chtěl říznout. Jenže my dva si musíme pořádně popovídat. Chcípneš. Za to, co jsi udělal klukům. Jsi vtipálek, Majku. Nevadí, že ti říkám, že jsi vtipálek. No vlastně, máš 72 hodin života. Dost na to, abys mohl na mě vzpomínat. A to mi bude hůř. A hůř. Pak umřeš 72 hodiny. Tik. Tak. Bylo mi potěšením. Alamák. Ještě si budeš přát, abys už byl mrtvej. Jednou jsem viděl chlapa bez nosu. Jenže ten chudák nevěděl, jak je hnusnej, protože neměl oči. Za 72 hodin tě můžu rozřezat na 72 kousků.
Kde je Mike? Je ve stanu. Bacha, je to slizkej had. Smilujte se. Prosím vás, mějte se mnou slitování. Měl toho hodně na srdci. Arogantní americký šmejde. Nikdy nezabráníš našim střelám, aby vás nezasáhli přímo do srdce. Ty démone, máš 72 hodin, jen 72. Vzpomeň si na mě, až budeš chcípat. Malinko se uchyluješ od tématu, Jamale. Jde nám o Sarkisiena, víš? 72. Pověz nám něco o těch plánech, jak srazit Ameriku na kolena. Sarkisien tu byl. Musíš jet do špitálu. Já vím. Powers musí sehnat nějaké údaje o západní Kanadě. Sarkisien chce napadnout Spojené státy bojovými plyny. Jako pomstu za záliv. Proč z Kanady? Je blízko. Než stačí šmrknout, máme rakety na hlavě. Podle Jamala tam zahynou miliony. Cílem je Seattle. Ale tam žije moje dítě. Vojenská polní nemocnice Spojených států, Perský záliv. Blbneš. Majku, nemůžeš odejít, dokud doktoři nezjistí, co ti je. Já vím, co vím. A když se s tebe stal doktor, ha? Majku, musíš jim dovolit, aby tě léčili. Jo, a co asi zmůžou? Víš sám, co mi je. Nezbývá mi moc času, takže ho chci využít co nejlíp. Jdeš se mnou. Co asi myslíš? Promiňte, pane, co to děláte? My jsme vás ještě nepropustili. Nezlobte se. Díky za vše, ale mám moc práce. Poslouchejte mě, máte v sobě virus, který vás bude čím dál víc oslabovat, až vás zabije. Já vím, co jste říkala. Tohle je závod s časem, potřebujeme vytvořit protilátku. No a to je právě to, nemáme už čas a tady tu protilátku nenajdete, že ne? A kde ji chcete hledat? Přece u toho chlapa, co mě otrávil. To má smysl. Kdo vyrobí jed, vyrobí i protilátku. Když zacházíte s jedem, dáte si pozor, abyste na to nedoplatili. Když ho najdeme, přežij. Ústředí SOS. Majkovi zbývá 26 hodin, to není moc času. Dobře poslouchejte. Zaměřili jsme satelity na pobřeží od Seattle po Aljašku. Téhle oblasti se říká Horseshoe Bay. Jediné místo, které odpovídá tomu, co nám řekl Jamal. Udělal jsem zvětšeninu. Zdá se, že se tam kdysi dolovalo. Pokud byste chtěli vyrábět chemické zbraně, není lepšího místa. Je to daleko od jakékoliv populace a vede tam jen jediná cesta. Je tam přístup k moři a přístavní hráz. Nerad vám kazím radost, ale kdysi jsem v dole dělal a mám takový pocit, že tady se ještě pořád pracuje. Jenže jinak. Zvětši mi to. Tenhle dělník? Má N4A1 se zaměřovačem. A žádný horník takovou zbraň nepotřebuje. Leda ty, Dereku. Já si myslím, že bychom to měli oznámit. Tohle si nemůžem nechat pro sebe. Ale komu? Řekneš to úřadům a vyplašíme Sarkisiena. Ale musíme varovat lidi. Obyvatele Seattle? Nemůžeme poplašit město kvůli tomu, co říkal Jamal. Ani nevíme, o co přesně jde. Ah!
dál. Jedna cesta tam, jedna ven. Takže vážení, zřejmě se namočíme. Klukem. Ale když mi necháte vzkaz, tak se ozvu. Naschle. Kdy to je? Pokud jsou tunely ještě otevřený, pokud je nezavalili při odpalech, pokud jsou Powersovy plány správný. No, to se uvidí. Do Úsvitu zbývá 12 minut, takže ne, že bych nestála o vaši společnost, ale... Buď opatrná. Nerad bych zachraňoval dámu v nesnázích. Já budu tady, vy budete dole s krysami, vy si dávejte pozor. Mají nám necelý 2 hodiny. Venku je klid. Ty se s dceři nedovolala? Ne. Byla bych jí ráda slyšela. No, kvůli tomu tu jsme. Ty... jsi jistě dobrá máma. No. Asi moc ne. Čím se to živím? Tady by se dalo projít. Odsunem ten trám. Tak jo. Nazdárek.
Zřejmě jsme dorazili na konec. Co myslíš? Půjde to? Došli jsme až sem. Tak půjdem dál. Tak jo. Neviděl jsi tu takovou vysokou blondskou hezkou fešandu? Ne. Pozor, chceš nás zabít? Když se dostanu dolů, tak ho snad sejmu. Koukni. Vidíš to taky? Dal tu látku do hlavice. Nemusíš být raketový vědec, abys poznal, k čemu to je. Vyřídím Sarkisian. Zjistí, kam jdou s tou hlavicí. Majku, určitě na to máš. Jo. V nejhorším ho zabiju. Když bude mrtvej, tak ti nebude moc dát tu protilátku. Hunter? Mike už vyrazil. Tereku, trošku jim pocucháme pírka. Takže odpočet na můj povel. 3, 2, 1, teď. Dámy a pánové, jsme v tom.
Potřebuju vás v tunelech. Vidím denní světla, takže byste měli najít vstup. Ne, v životě jsem vás neviděl. A to mám dobrou paměť. Zrovna teď máme trochu moc práce, šéfe. Tak jo. Hlavně opatrně, hned vám ukážu bezpečnostní průkazku. Pěkně, pomalu. Jasně, tohle vám snad dokáže, kdo jsem. Zjistěte, co se tu děje. Bezpečnostní hodně za mnou! Ten vstup do dolu je tam. Fajn. Jeden imbecile, ty jsi mě tu zavřel. Ty? Začni se modlit. Na co čekáte? Na něj zapte ho! Nech to radši být. Nevíš, co děláš. Já už jsem stejně mrtvej. Pozdravujou tě kluci, co jsou zmrzačení. I děti s vrozenými vadami. Pokud nevíš, jak jim pomoct, tak tě ven nepustím. Nedostaneš se ven. Podívej se do zrcadla, seš troska. Domluvíme se. Uděláš, co řeknu. A prosím,
Už žádný pokrytecký kecy o ostatních lidech. Potřebuješ protilátku pro sebe. Ne. Ty potřebuješ víc. Nemáli. Jen já ti můžu pomoct. Pozor, kontaminace, ampule nepřítomná. Tak, jak dlouho přežiješ bez té protilátky? Uvidíme. Okamžitě otevři ty dveře! Za 10 minut. Bez hypnutí, honem. Pryč! Thank you.
Hej! Chyběl jsem vám! Krýnas. Jasně, běž. Jo, fajn. Hned se cítím líp. A mám dost i pro tebe. A je tu i podrobný návod, jak pomoct všem postiženým. Tak mě nech. Nikam nepůjdeš. Ale ano, to je můj lístek. Tohle si neriskneš. Říkám ti naposled, stáhni se. To jsem ještě nestřílel. Počkej! Mačku, vypadni, jí nemůžu střílet! Se na to podívat. Dělej, vyznáš se v počítačích a kódech. Já nevím, jak tu potvoru zastavit. Odpálení je za 6 minut. Zastavíš to? To nevím. Zastavit. Tak to zkoušej dál. 5 minut. Co děláš? Jestli nevyndáme nálož z té hlavice, tak jsme vyřízení. Odsedlal si ho. To je Mike. Já už si
3 minuty do odpálení, 3 minuty! Kde jsou ty střely? Sakra! Pomozte mi! Co to vyvádíš? Co nevidět, to odstartuje. Jo, Kubu, odvahu doprovází promyšlená strategie. Ta střela bude muset projít skrz mě. 30 vteřin. Ale dál pracujte. Vteřin, Roji! Andy, už zmiz! Já mám překvapit! Dělej! Hunter! Věka proslaví ty rozkazy, které neposlechne. Vyřeší všechny potíže tvých vojáků. Ups. Janešika? Neboj se. Mám pro tebe ještě něco. Novinku. To ti promění tvoji krev v oheň. A všechny kosti v kámen. Bude to rychlá smrt. I když ne tak, abych nemohl s rozkoší sledovat tvoje muka. Ah!
Běží ti čas. Tik, tik, tik. Co, už jsi hotovej? Můžeme domů? Na sláva. Lidi, Mike mi dal právě znamení, že je v pořádku. Jedem domů. Jak já miluju pach po velkém boji. George S. Patton. Slavný válečník. A já zas po něm miluju koupel. Hunter E. Wileyová, unavená válečnice. Ani se neptám, vypadáš dobře. To ti přenechám. A co? Všechno jsme podminovali. Laborku, tunely a tak. Můžeš ten jed pohřbít navždycky. Takhle snadno? Českém znění Pavel Rimský, Regina Řandová, Petr Oliva, Jaromír Meduna, Luděk Čtvrtlík, Miroslav Sajc, Petr Gelnar, Oto Rošecký, Ludvík Král, Roman Hájek, Bohumír Starý, Markéta Zárubová, Lucie Trmíková, Julie Alexandridisová. Překlad Zbyněk Ryba. Zvuk Jaroslav Novák. Produkce Ivana Prejdová, Veronika Dvořáková. Dialogy a režie Marek Tomažič. Českou verzi pořadu pro CET 21 společnost s ručením omezeným v roce 2004 vyrobila Česká produkční 2000 AS.